tvoří 125 mm kanon s hladkou hlavní. Ten kanon je stabilizovaný ze dvou navazujících hlavinách a dokáže střílet se rychlostí 8 ran na minutu. Dále je tento zároveň vyzbrojen kilometr 762 mm TKP, který je vyzbrojený s kanonem. Protiletadlový raketový komplet určený k ničení nízkoletějících cílů a cílů. Nadporučík, nebo možná ještě nadporučík Jan Jílek. 23. základna vrtulního letiště v Přerově je zastoupena desátníkem Miroslavem Kouparem a nadporučíkem Zbyňkem Parčem. A tyto dva můžete také vidět v rámci ukázek Medevac MI-100. A Sokol, který létá po naší levé straně. The eagles with steel wings. Fortes prosim! Aplaus, please! Sai z leve strany. You can see the excellent symmetry of a snow crystal in their airship flying formations. Perfect, I think. Fortes prosim! With a single mind, rolling as they are tied to each other. The double to looping, solos will depart from the others. Get ready. Pozor. The sun aiming is coming for your greeting. Pozor, teď! Fortes, prosím! Let's go together! Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, sedm, enough fighting. A maneuver that makes everybody feel dizzy. Impressive, astonishing fighting. It's really difficult to do. Pozor! Get ready! Pozor!
see the symbol of Turkish Air Force, the Eagle painted on the NFI, just in your back and watch. And the battle rolls around the smile. Fascinating! Dvě, jedna, teď! Jedna, twice in box formation. You see the battle roll on the right hand side. Take. Hardtones accompanied by a very high rate of descent. After separation, they'll come from your left and right. Turkish Air Force. Take. Jsou silný, kam je možné utíkit, případně samopaly a kulomet a vést palce. A je to ukázka F-16 Royal Netherlands Air Force.